Ahoj lidi, vítám vás u nového videa a jsem tady s Valunkou, která za chvilku přijde. Čau no, čus no. Čau, jak se máš, no, dlouho jsme se neviděli, no. Byla jsi tam tak dlouho, no, viď. Kde? V té druhé místnosti. No jasně, v té druhé místnosti. No tak no, pojď sem. No, Pojď sem k nám. No. Pojď sem připojit. Nevá, že ti tam není moc vidět? Ne, nevadí, představ si to. No, takhle mi to úplně stačí. Poposun se trošku, aby si nebyla furt jakože nachsivo. No dobrý. No a dneska si zahrajeme, jakže se to jmenuje, Don't Love Challenge, nebo že? Jo, asi. Jo, asi, no. A tam se prostě napijeme vody. A pustíme si tady videjko. Vtipný videa prostě. No, vtipný videa. A nesmíme se nechat jakože to vyplivnout. Když tak tady máme... No, ale to nebudeme moc používat. Ale tady to budeme pouštět. Doufáme, že to tam bude vidět. Docela to tam je vidět, podle mě. No. Tak asi začneme, ne? Tak se ne. Ale počkej! Tohle to tam vlastně nebude vidět, viď? Ne. No, takže to tam nezaclání. Ale potom si to možná pustíme. Jo, Ada. Tak na zdraví. Fuj. Tak vtipný. Fuj. Já jsem se úplně zadusila tou vodou. Vážně? Asi dostanu infarkt. Tak na zdraví. No, zase. Já nemůžu. Jak prostě to mnou. Fuck you. Ježiši. Mně to taky přišlo vtipný, ale ne na vyplivnutí. Já jsem se ale možnost. Jako já předtím. Já jsem se udusil. A já jsem tam byl zpátky. Ty jsi ale prase. Až na to vyschne asi. Tak teď to budeme držet tady. Ne, jo, počkej, já ti to ukážu. No. Nebo vám to ukážu. Já jsem to takhle úplně držel. Takhle úplně. No, jasně. Jsem to tam pustil. Protože už o to tyklo ven, tak jsem to někam musel dát. No, radši přes kapesník, protože tady to je mokrý. Kdo? Ta knížka ne asi. To je tvoje, veď. Ne, to je to tvoje. Od té skleničky, ty. Tohle bude stačit. Tohle bude stačit. Musíme si dávat pozor, aby... Jako ode mě je to taky docela dost mokrý. No, docela dost, Tádo. Když říkám docela dost.
To tady utřeme. Dobrý. No snad. Na tu stovku ne. Tak. Ježišmarja. Citron. Sakryš. No tak, já tu už si to zaplo. Jo, zaplo. Tak. A jdem. No, na zdraví. Zdraví. Už se nebudeme cinkat. Jsme si cinkali dvakrát. No já se toho nechci ani už napít. Tak si jdi pro novou, ne? And the charge. Debit or credit? I'm not gonna do it this time. Yes. I'm normal. Me too. Says, fucking right in the pussy. Znovu se napiju. No nekecej, když jsou to vtipný videa. A já to čekám méně vtipný, víš. Ty vado. Fuj. To není možné. To jsme si zasmáli, ale neboj se. Po tomhle videu nás čeká odměna. Mňam. Buchtičky. Každý 2. No, vidím. A já ty největší. No jasně, vždycky ty největší. No, tak to zapni a jdem dál. Ježiši. Takže nahráváme 8 minut. No a? Jenom ti to tak říkám. Víš? Ještě. No tak na zdraví. No.